Zklamání nejen doma. Jsem do Brna, to bezesporu mělo přijít až za rok, ale to vy víte sám. Ale taky v Jižní Americe. Starý je na tebe tak namíchnutý, že tě nechtěl ani vidět. Já ho chápu. Když ti nevěří, tak tam nemůžeš zůstat. Poznačí další osudy tří kamarádů. Ty nám chceš něco prodat, co pak? Seba. Inženýrská odysea ve středu ve 20:20 na Joy Family.